Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dnešního videjka. Je to druhý video ze hry Steel Brainrot. A dneska budeme krást nějakým týpkům. A rovnou tady vidím Accentrollera. A má 38 milionů. Má to toto Sahur. Cože? Má to toto Sahur. Kdo má toto Sahura? Nějaký opravdu. A jo. OK, týpek mě flaká. To je velké GG. A on to líbil. Jinak, jestli jste viděli minulý video, tak se na něj koukněte. Je fakt dobrý. A chtěl bych aspoň hitnout 10 zhlédnutí. A jestli jste neviděli to předchozí, tak se na něj koukněte, protože máme tam ukazování basic a kdybyste chtěli za něco trade, tak já vám to klidně hodím. To je Vanda úplně tryhardí toho Saura. Jinak já tady půjdu. Má něco dole? Nemá. Počkej, ne, tady jde týpek. Nebudeš. Já tě chráním. On tě chce úplně slapnout. Pozor! Běž do prčic. Týpek drží ten vyměňovač. Jde do... Jen za ten borec. Ne? Fuj, on se nevěděl. Vem to. Jsi tam dala sentrinu? Jo. Ne, fuj, on je to vsvětě. Tady mám lidí, fuj. To zkusím ukrást a pak ti to když tak dám, OK? Beru. Co to je hajzel, No jinak, živnul se někdo? Ne. Kdyby chtěl někdo za free trezor to, klidně vám dám, ale nepotřebuju. Ale rychle pište do komentů, protože nevím, jestli ho selnu. Takže tak. Co to tak dělá? O! Nějaký výpok se joinou. Taková borka s boutítem. A chci tady to. I need it. Týpek totálně neví, že to možná ukradnu. Pane, co tady děláš? Máhám. Haha. První brainrot. Jdem pro další. Druhý. Jak my jsme borce totálně vykradli. Já se bojím, že mi to ukradou taky. Týpek už tam nemá nic. Ale nevím, jestli si to nedám na alt účet. Já si to jdu asi dát na alt. Ne, brus. To lívo. Může se mi to líbnout, prosím. Dobrý. Tak.
jdu na svůj private. Tak. Děkuji jinak za těch 5 slednutí. Pomohlo mi to moc. Děkuji. Děkuji. Vando, koukala ses na to video? No. GG. Hej, tam skoro nejseš vůbec slyšet, že jo? Já to musím po tobě zopakovávat trochu. Stanislav. Počkej. No. Počkej, tak se kouknu znova. Kouknu na můj YouTube. Stanislav 7745. No, to je všechno. Jo. Máš to? Jo. Dáš mi odběr. Čekaj. A mít odběr. Já potřebuji 50 odběratelů lidí, abych mohl streamovat. A já chci hrozně streamovat, takže jako... Počkej, poslychá, já se tady dívám na to. Pro mě to je dobrý video. Radioaktiv, šéf Krabraka. Abych chtěl do indexánky radioaktiv, tak klidně. To tady nechám už tak pro vás. Líbí se ti to video? To skoro neslyším, bro. Tady tuhle méru pro vás nechám a prodám to Tralalera. Tak. A se čumnu tady za můj alt účet zatím. A doufám, že to mám místo a měl by se mi. Já mám to naplně. A s ním pomalu vyfinukám. Se joinu. To píše Goubuj Nobíne Pizzanine. Ne? Tak uděláme tutoriál. Nobini Pizzanini. Tak. No, tady to jsem návěsa. No to ne. Co vylovím? A to je něco velkého podle mě. Ok, tralera. Do začátku celkem dobrý. Co píše Steel Brainrots from Other People. Tak já dostihnu ty 2 Excent. Tady nahodím udičku. Klikám. Jo, jinak lidi. Kdybyste měli do indexu nějaký ty aquatic brainroty, nějaký ty aquatic, jo, z toho eventu, tak já bych se nezlobil, kdybyste mi nějaký dali do indexu, protože jako, koukejte na ten index. Já potřebuji 3, já bych měl tu aquatic base. Já nemám zatím žádnou aquatic, takže nebudu moc jako rád. Co je? To tradera je odkladem. Cože? Že u tradera Toho tradera je Orkaledon. No. Fakt. Nice, tady.
co na to vůbec potřebuješ? Ale grande. Cože? Ale grande. A tě vůbec neslyším třeba. Ale grande. La Grande jsem slyšel, ale to druhý jsem neslyšel. To je jedna, já se na to kouknu radši. Esoka? Hej, já mám Esoka. Bro, já jsem teď to říkal asi 8000krát. Hej, kámo, mám Esoka, bra. A já potřebuji La Grande. Mám brácha. Já vím, ale ono to dává 75 milionů. A ten Orkalidon je 40. Počkej, budeš to mít v tom Aquatic Indexu doma? Jo, budu. To bych měl 21. Kamo, a já bych to... Já potřebuju to La Grande. Hej, ale kámo, já potřebuju, aby tenhle lístok tam byl v eventu. Hej, nebo, kámo, já možná vím, nemá nikdo, kolik máme lavak? Já nevím. Kámo, jestli máme lavaky, tak bychom udělali rituál, počkali bychom a jo, to vlastně nemusí být ve stoku. Tak já nevím. Ale kámo, mám Esoka prostě. Kámo, ale on, když tam dá tu La Grande, tak máme 10% na to, že to bude mít nějakou tu mutaci. Jako jo, před to grande jídem. Hej, kámo, neuděláme to? Kámo, ale musíme rychle, protože je do 7 minut. Jinak tam nebude 10% šance na radioaktiv. A když to bude radioaktiv, tak to bude dávat třeba 200 milionů. Víš o tom? Kámo. Nevím, jestli se mi tam chce dávat exok. Asi to esoka tam zkusím dát a... Udělím. Kdyby to šlo jenom za esoka, tak to udělám. Ale to nejde jenom za esoka. Já jsem třeba bráchovi, on to se dá činovat na Steam. On to chce? Jo. Jako vážně? Jo. A koho to bude, kámo, ale? Všech. Všech? Ale tebe ne. Bro. U tebe to nebude, ty tam nic nedáváš. Tak jako sorry, ale kámo, esok je mega vzácnej. Ne, na mým. Kámo, a chci to první do indexu, OK? No. Ale já po tobě, no ty jaši. Jo. Kámo, ale budeme to mít jenom my dva, ne Vanda. Ale kámo, že bys ani neviděl, kdybych ti to neřekla, že to tam je. Kámo, abych se tam podíval. Určitě. Kámo, díky. Bro, já natočím video, tak jako... Otázka, já beru svou La Grande. A ty mi ji musíš dát vlastně. Já se bojím toho. Kámo, musí to být radioaktiv. Já nevím, jestli to chci úplně obětovat, to La Grande. Že to si potom budeme půjčovat. Cože? Kámo, já natočím video. Nech toho. Jako já nechci úplně to La Grande. Že Yin Yang nejde získat už. Ale chápeš, kdyby to bylo Yin Yang, tak to dává daleko víc.
Ale chápeš, kamo, já to musím. Já mám toho esoka. Ber Ézu. Ty, ale počkej, jak se to vůbec dělá? Kamo, dej mi to. Hm, 1,3 milionu, to je skvělý. A co 1,3 milionů, Vojto? No, vypadlo. Kamo, nekrať mi to. tak to spadá, Vojto. Kamo, nekrať mi to. Vando, Počkej. Já se na to podívám. otevři to pro friendy. No jo, Orkaledon. A to vydělává 40 milionů. Ale chápeš, kdyby to mělo radioaktiv, tak to vydělává tak 300. To se vůbec nevyplatí. Chápeš, že by, kam, kdyby to bylo radioaktiv, tak to vydělává 400 milionů. 60 milionů? 400. Tak to ti otevřu. A pokud budeš kecat, tak mi to necháš. Kam, ale ona je 10% šance na to, chápeš? Deset procent není 100%, to není ani čtvrtka, ani půlka byla. Chápeš? Jo, ale co když se to nespavne radioaktivní? Pokud se tam spavne radioaktivní, tak mi to dáš. No tak ti to nedá, bro. No, ale potom já ti už něco půjčím. Kamo, tak chceš nebo ne? Ale to bude 100% radioaktivní. Já se jdu na to kouknout. Ne. 10%. 10% na yin yang a 10% na radioaktiv. Tak bro, tak se rozhodni, já ti to fakt dávat nebudu. Kamo, Esok je daleko vzácnější než to tvoje Lagrande, takže jako. Tak jo, udělej to. Jo? Jo. Ale já nevím, jak se to dělá. Jo, tady. No normálně. No, ne. Ajajajajaj. Ne. Hej, kámo, já jsem říkal, že se to nevyplatí. GG. A co padlo? Orkaledon normální. Aspoň to mám v indexu. Může být yin yang nebo radioaktivní, a Kámo, kdybyste to vzali, tak bychom udělali nějaký rituály. Kámo, dělej, joini se. No, ale chápeš, že se to vůbec nevyplatilo. Já jsem ti říkal, ať se rozhodneš. Ale někdo z vás Grajku se meduzilo? Kluci, máte někdo z vás Grajku se meduzilo? Já mám asi 5krát Grajpus. Jakýho? Já mám Grajku se meduzilo radioaktiv. Tak čau, dámy a pánové.